je úžasný. Být tady mezi vama, sami mladé tváře. Konečně omládneme. Tak Ježíš je na mojí straně. Ježíš je na mojí straně. Někteří se na to necítíte a to nevadí. Třeba se budete cítit po shromáždění. Že nejde o to, jak se cítíš. Fakt je ten, že ať se cítíš jakkoliv a procházíš čímkoliv, Ježíš je vždycky na tvojí straně. Amen. Pokud je Ježíš na tvojí straně, tak je všechno OK. Amen. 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 I tam vzadu amen. Fakt církev, tady rodina, vzadu obývák, tady vepředu kuchyně, tady se to vaří všecko. Ale tady čišníky. Díky, dobře, pane. Je to úžasné, já jsem rád, díky Ježíši za pozvání, že se známe s Jirkou už spoustu let. Máte nejusměvajícího pastora, který ho znám. On se vždycky usmívá, ať se děje, co se děje. A tak by to mělo být, křesťané by neměli být jak citronová šťáva nebo čajová konvice, prostě měli by se usmívat. Ale měli by prostě být radost ve skutečnosti. Já věřím, že časem, dřív nebo později, co je v člověku, tak se projeví i potom na venek. Co je v tobě, tak půjde ven. Amen? Takže jestli máš to srdce opravdu u Pána, tak nebudeš 20 let po spasení pořád smutnej a na drogách a kouřit a dělat všechny ty věci. Prostě ne, projeví se to, ukáže se to, vyjde to z tebe ven. A Bible říká, doslova říká Bible, že jsme světlo světa, že svítíme. A je to úžasný to žít, opravdu úžasný být v Boží přítomnosti a prožívat to a zažívat to. Já vám řeknu jenom takový prostě čerstvý věci z mýho života na úvod. A spíš trošku takový vtipný, díky. Já jsem měl ve čtvrtek pozvanou paní, která dělá realitní věci, protože pronajímám dům, na kterém teď jsem půl roku pracoval a předělával ho, aby ho mohl pronajímat. A vybral jsem si ji, aby mi to prostě pomohla zprostředkovat a přišla hodinu a půl, byla v tom domě, já si myslím, že to bude vyznat 10-20 minut, prostě hodinu a půl a během toho se dvakrát rozbrečela, protože de facto mě ona dovedla k tomu, abych mluvila o Ježíši. Já jsem, naopak jsem to vždycky musel zastavit, protože jsem chtěl dělat biznis a ne evangelium. Je to úžasný, protože já jsem vždycky volal, jsme v telefonickém kontaktu a ona má různě ty nabídky. A vždycky jsem ji volal někde jinak a říkal, co vy vlastně děláte, pořád někde cestujete a pořád vás jako tam jste a říkám, no jsou takový ten bláznivý člověk, který ho vy asi nebudete mít, protože to je velice solidně vypadající paní, takový ty lidi, ale my si říkáme, že ty lidi, víte, když se na ně díváme, takže oni nikdy by nemohli přijmout, já třeba oni bych si to řekl. Ale ona hned mě řekla, proč si myslíte, že bych na vás nemohla mít ráda, jako že byste ten kazatel a tak. Já říkám, ne, to spíš dělám legraci a tak. A vlastně mě donutila k tomu, abych jí řekl, čemu věřím. Jo, a co kážu a tak. Já říkám, to musíte přijít, můžete, že ona je podnikatelka, já za týden teďka v neděli mám zase pro podnikat takový shromáždění bohoslužbu v Pardubicích. Já jsem mi říkal, přijďte do Pardubic, tam to uvidíte naživo všecko. A to je daleko pro mě, ale ve skutečnosti, proč to říkám, že skončila ta schůzka takovým způsobem, že jsem mi dal Gedeona, tu Bibli takovou modrou, ten nový zákon, a zatrhl jsem mi Římanům 10, 9 a 10, kde je napsáno, když uvěříš v srdci, je to ke spravedlnosti, já jsem mi to vysvětloval, ty verše, a ona zase se rozbrečila po druhé, když jsme to četli. A už jsme stáli před domem na chodníku a ve skutečnosti ona byla víc než, protože já kdybych ji vyzval, tak určitě by se modlila tu modlitbu spasení. Jo, ale já jsem jí říkal, vy to musíte říct, pánu, vy mu to musíte říct, vy věříte srdcem
ale vy to musíte říct a v tu chvíli, když to řeknete, tak se to děje. A vy jako žena, která prostě dělá biznis a odpověď, víte, že věci se musí hýbat, věci se musí dít. Takže to je zásadní pro vás, aby se to dělo. A to se dít bude. A ona začala brečet, dala si tu Biblii prostě a já už jsem rychle utíkal. To by nemělo konce. Takže to jsou úžasné věci, které pán dělá a pán dělá pořád nové věci. A tady mám Frantu a Mírka, oni mi pomáhali na baráku a tohle je taková trošku malá odměna, že jeli se mnou na takovou kůžní jízdu. A my jsme byli na konferenci teď ve Varnsdorfu, kde ve skutečnosti 2 až 3 roky tam teďka jezdíme a ve Šluknově vznikla nová církev. Začalo to romským takovým probuzením tam. Ale dneska celá rodina, 7 lidí, bílá rodina, ne romská, my jsme křtili někteří z nich, teďka máme to zdokumentované na videu. Během de facto, to je docela zajímavý příběh, když vám ho řeknu, to byli, jsou manželé, kteří jsou přes 80 let. Měli 2 dcery, ty dcery obě dvě byly vyrůstaly v křesťanské rodině, ty manželé za komunismu, dejme tomu od 50. 60. let, kdy byli přijali Pána Ježíše Krista, tak věřili a celou tu dobu komunismu drželi tu víru a dělali různé skupinky tehdy podomí a tak šli. Ale jejich dcery potom, když dospěli, tak si vzali nevěřící manželi a odešli de facto od Pána. A poměrně měli těžký život. Dneska už mají děti, které jsou v tom věku 20, 25. A tito manželé, já jsem jezdil do toho Šluknova a sloužili jsme tam a tito manželé měli, nebo mají do dneška zaslíbení jako Ananiáš a Anna, že uvidí probuzení. Ananiáš a Anna měli zaslíbení, že uvidí spasitele. A oni ho potom Pána Ježíše jako malý miminko pochovali a řekli, to je to teďka už, co jsem měl udělat, zažít. Takže odešli a tady ti manželé to mají podobně. Oni věří, že Bůh jim řekne, že uvidí probuzení v České republice, dokud nezemřou. Dnes už jim přes 80 let. A drží to prostě od té doby komunismu. A co se stalo? Už to říkám, jejich rodina, zhruba tak prostě před 2 lety, když jsme začali, jsem dostal slovo pro ně, že jejich rodina celá přijde k Pánu a ty děti byly všeli jak na drogách, už ty vnuky, budoucí a tak. A skutečně do roka celá ta rodina, nejdřív jedna dcera s vnukem a tak dále, oni mají ta... A když jsem tam byl naposledy, to, což je asi 1,5 roku, tak už tam byla celá ta rodina, všichni už přijali Pána, znovu obnovili ten svůj vztah, někteří na propovědi, někteří už dřív to, a znovu přišli k Pánu a ty modlitby jich se naplnily. Celá ta rodina, komplet, mimo těch nevěřících mužů, ti tam ještě nejsou, ale ty věříme. A jak celá ta rodina komplet přišla k Pánu během 1 roku. A to je obrovská radost pro ty manžele, jim je přes 80 let a věří a modlí se roky, roky a roky. A dnes celá ta rodina je u Pána. Dneska včera jsme je křtili, někteří z nich byli pokřtěni ve vodě. Takže to jsou boží zásahy, víte, já na tom vidím ten pohyb Ducha Svatého v této zemi, na všech těch detailech. My to máme sledovat, my jsme, Bible říká Římanům 8, že jsme prvotiny Ducha, že jsme takový první, jak když na jaře vyroste první, co, Petr Klíč, jo? Nebo Konvalinka, prostě, že jsme takový první ampelíšky, ale cokoliv. Amen? My to prostě začínáme vidět a já nevím, jestli jste vyslyšeli něco o vizi 100 měst, ale ve skutečnosti já jezdím už 12 let po České republice a kážeme evangelium a ať je to podnikatelům nebo cigánům, chudým lidem, Rómům, komukoliv prostě, kde se to otevře, tam já jsem. Já jsem k dispozici, víte? Takže kde se to otevře? A vždycky každý město věří, že u nich to začne, to velký probuzení. Tak já říkám, jestli začne u nich, tak já se sem odstěhuju. My věříme, že začne v Kroměří. Haleluja. Vy v Jihlavě, ne? Nebo v Telči, nebo to, co věříte.
Ale to je naše víra, to, anebo by měla být, protože všichni lidi Bible věřili v něco. Král David věřil, že vlastně se stane králem nejenom nad částí toho království, což bylo, on prvních 7 let utíkal, druhých 7 let de facto taky utíkal, až potom byl pomazaný podruhé za krále nad Judeou, což je část, malá část kolem Jeruzaléma a tak, a potom až za králem nad Izraelem celým. A to jsou, Bible o tom mluví jako o snech, o vizích, co dává do srdcí lidí. A já věřím, Jiří, že my nosíme v srdcích ty sny a vize, a že Bůh nás se nepostavil a nedal před x lety, mě před 24 lety, aby jsme ty vize pohřbili, nebo aby jsme, protože církev je plná lidí, kteří mají, ztratili vizi, víte. A Bůh nechce, aby si ztratil vize, protože vize je živý sen od Boha, do tebe daný. A když Bůh dá tyto sny a vize, tak touží po jediném, touží, aby my jsme toužili. Očekává, aby my jsme očekávali, že budeme očekávat. On očekává, že budeme očekávat. Amen? Že budeme hladovět, toužit. A to dělali lidi Bible v historii a tomu, ve skutečnosti se tomu říká Bible. Ve skutečnosti tomu říká víra. Pardon, já jsem trošičku mimo ve spánku a tak dále, protože ale je to vědomí. Díky tobě, pane. Shanga daba sandai. Franto, modli se. Shiba kama. Sejlám. Franta je velice akční. Franta byl spasený před 8 měsíci a teďka dělal asi 2 měsíce u mě na stavbě, na tom baráku. A když jsme předělávali střechu, víte, já jsem byl 10 let v luftě, 10 metrů v luftě. Zvyknete si na to. 10, to už na to video ani nemůžeš dát. 10 metrů v luftě a Franta byl prostě pode mnou a dávali jsme si tašky, sundávali jsme starou střechu a pokrývači za nebo dávali novou. A mluvili jsme při tom o křtu v Duchu Svatý. Já jsem říkal, Franto, Duch Svatý je na tobě. Začni mluvit novýma jazykama, byli jsme asi 3 metry od sebe. A Franta začal, halabala, šama, halabala. Poříkal halabala, já říkám, takovou modlitbu se tady nebudeš modlit. Na této stavbě, tady žádný halabala. A začal a byl pokřtěný duchem na té stavbě. Takže Duch Svatý dělá úžasné věci, ale toho pána tady za kamerou, kdy to bylo 6 týdnů tady, jsme byli v Kladně, kázali jsme v Kladně na ulici. A kolik? 5 týdnů? 5. A Jindru jsme tam potkali, on vypadá pořád trošku jak Elton John, měl černý oblečení a uvažoval o sebevraždě. Člověk na ulici prostě a slyšel jsem nějak několik hodin, jsme tam sloužili evangeliem. A tak jsme si ho adoptovali, kapánek, protože je to člověk, který dělá na počítačích a tak dále, ale chtěl skončit se životem a byl bezprizorně, neměl proč žít, neměl komu co sdílet, neměl proč. A to je ono, proč my tady jsme. My jsme světlo světa. Amen. A vždycky Pán Ježíš, víte, jedl s takovýma jídla, lidma. Jestli na to zvyknete, nestvořejí ovi. To bude marmeládový schromáč. Já tomu říkám marmeládový. Pojďme se podívat do Božího slova. Máte Bible? Díky tobě, pane, za Boží slovo, díky za svoje slovo, pomazané Boží slovo. Miluji jeho slovo. Haleluja. Nejdřív pro vás, než chtěl jsem jít do Římanů, ale než půjdeme do Římanů, půjdeme do přísloví. Jestli máte svoje Bible, jestli máte celý Bible, protože hodně lidí nosí pouze nový zákon. Nový zákon je jenom část Bible a je to, já říkám, u nás silkví rohlík. Celá Bible je chléb. Ty potřebuješ nejenom rohlík, ale chléb. Číst, přijímat, papat. Pane Ježíš řekl, to je chléb, to je pokrm pro vás.